tady na Watana Beach. Tak aby se přestěhovali. A... Aby se byla slyšet. A jsme tady takovýhle pěkný restauraci. Máme takovýhle pěkný posezení. Máme pohodičku, no. Pohodička. A dali jsme si... Tady Aja si dala kotu. To je takový natrhaný chleba. Takový hoplinký chleba se zeleninou, se sýrem to má a s vajíčkem. A vypadá to úplně výborně a strašně dobře to voní. A já mám klasický roty a mám já se sýrem, s cibulí a s rajčetem. Ale můžete mít i s nutelou. No, nebo s nutelou, s medíkem. No, můžete mít ve všem, kokosový roty můžou být. Můžou být roty s čokoládou, ve všem. Je to strašně hezký. A ještě jsem chtěla říct ten příběh, co se nám dneska stal, protože jsme ho nezaznamenali. To je pravda, no. To je docela podstatná věc. My dneska jsme jeli na Unatový, a jeli jsme s Mirisy. A normálně jsme dneska tím autobusem srazili motorku. No ne, my řidič. Řidič, jedeme jo, najednou rána jak blázen. A najednou motorka odlítla, srazili jsme motorku, tam lidi normálně leží na zemi a ten řidič nemá utek. Normálně z autobusu utek a museli jsme si vzít jiný autobus. No, on se normálně zbal utek, tam všichni lítali, hledali řidiče. A já jsem si myslela, že jsme tam mysleli, že tam šel jako pomoc. Říkám, kde je ten řidič teda? A on prý normálně zmizel někam do lesa, někam tam do ty džungle utek. Takže autobus tam zůstal odstavený a museli jsme si jiný. No a ten nás zase odvez na špatné místo, jo, takže jsme se ještě museli vracet. Ten zase přijel tu pláž a odvez nás někam do města, ještě další nějaký 8 kilometrů. No hrozný. No, takže takhle to tady je, jo. Jako, takhle to funguje. Takže plážo, plážo, jo. Všichni prostě si tady jedou free. Na jako, pohodu. Na pohodu. Na pohodu. Takhle vypadá ulice. No a my jdem papat.